mega bojím, jsem mega nervózní. Že to p***at. Ty vole, nebyl by sympatický. David mu mě p***al, ale to mu jsem zlomil, no. Bys ani tu, kdyby na to přišlo? Dobrý, mám už zbalit. Vítám vás tady u dalšího videa. Jsme zase tady v Next Move a dneska tady máme speciálního hosta, kterým není nikdo jiný než největší OG YouTubeový scény. Vladimír. OG je trošku disrespect, ale dobře. No, co je to disrespect? Nevím, vole, jsem vlastně. Ty vole vyhlát, tady vychválil a ty, to je disrespect, vole. Jaký máš middle name? Vladimír? Middle name? No. Martin Karlec. Kámo, debile, jsem se takový fighterský, vole. Jo, aha, TNT, kámo. No, to je shit, kámo. Tak co budeme dneska dělat, kámo, vysvětli mi to. Dneska nás čeká koncept, který vás baví, my už jsme otočili s Anit. A to je pravda nebo úkol a přitom si vyzkoušíme tady Vláďu v tréninku. On měl trošku takový volnější období teďka. Nic trénoval. Moc jsem nedělal, ale furt ta forma je do takže... Forma je brutální. Jako jo, to, jako o tom není pochyb. Jako. A dneska my jsme si každý na sebe připravili 5 otázek nebo 5 úkolů, pro ty, kdo si to nepamatujete. Buď odpovíš a skupíš si život, anebo uděláš úkol a skupíš si život. Tak pojedeme vršek a jdeme na to. Nezapomeňte like, odběr a... Tak já to odpálím. Jsem mega nervózní. Z čeho? Nejsem, ježišmarja, dělej jeden. Kámo, uklidni se, ty vole. Koukej na mě, jak stínu, jo? Ale to, můžeme... abych dělal motivaci, kámo. Koukám, no, dobrý. Ale můžeme k Samsulek. Samsulek, znáte Samačulka. Ale zjistil jsem, že on je 25% Polák, 25% Čech. Ale hovno. Jo. A 50% Američan, nebo nějak tak, ale jo. Takže se vlastně známe. Takže vlastně, vole, je to brácha. Asi jo. Pojedeme celé tělo, začínáme tady asi mým teďka nejoblíbenějším cvikem na kozy. Kolik jsi z pracovních sérií za týden? 25 tak? Tak jdem na to, ty p***o. Dobrý. Co je, vole? Dobrý. Co tam dali závaží? Ty jsi začal cvičit třeba minulý týden, ne zase? Minulý týden jsem začal cvičit, no. A jak vlastně necvičil předtím? Měsíc, dva. A jak jako vypadám dobře, jako že bych se nechal k něj vojet, ale víte, jak to myslím. No, každopádně, než se do tohohle pustíme, tak je tady na čase. Kdo začne s otázkama? Kámenušky papír? Já jsem v životě neprohrál kámenušky papír. Tak ne? V životě. Žádný teď. Raz, dva, tři. Jo? Raz, dva, tři. Aha. Sorry, síla zvyku na teď. Raz, dva, tři. Jo, to je. Jedna, dva plus jedna jsou tři. Jo. V životě, kámo. Tak jo, máme tady první věc. Takže Vladimíre, za A. Buď mi řekneš, kdo byl nejhorší host z tvýho podcastu. Nejhorší, co jsi měl. A nebo, když nebudeš chtít odpovědět, tak zavoláš Filipovi, že ho vyhazuješ z PBN. Pipi m***ko jedna. Co to je? Je to ostrý, kámo. Je to trošku horší, no. Celý projekt Shredded Pre-Workout je za náma. Dropli jsme to, mám o trošku víc času, proto jsme se rozhodli zase navázat na Hero Hero, který jsme měli už předtím, ale trošku jinak. Předtím jsme tam dávali jenom prodloužený verze videí, teď z toho chceme udělat takovou silnou komunitní věc. Kromě toho, že tam budou ty videa prodloužený, tak tam budou i včas. Nebude to ale jenom o videích, protože právě chceme tvořit tu komunitu, takže tam budou různý rady a návody na cvičení i stravu, aby to bylo taky hodně osobní, zároveň tam budeme dávat různý updaty, jak z mýho života, tak z nějakého backgroundu. Všechno je tam kompletně bez cenzury, takže tam plánujeme dělat i nějaké věci, které by nám na YouTube třeba úplně neprošly. Zároveň tam plánujeme dělat i různý týdenní společný challenge. Budou tam různý tipy a triky i na natáčení, jak tvořit content, jak editovat content, s čím právě mi bude pomáhat Johnny. Zároveň se tam chceme i trošku bavit o AI, protože ji poměrně často implementujeme právě do naší tvorby. Takže tohle je vaše pozvánka, jestli máte zájem, tady máte odkaz a vidíme se na Hero Hero. A musí říct jméno prostě, to bylo, a musí říct, byl to k***t. Tak počkej, já si řeknu toho hosta. Hej, ty vole, tak nejhorší, vole. Nebo s kým se mi nejhůř spolupracovalo prostě, jako. Kamo, jako kot, ty vole. Já se podívám, koho jsem tam měl. Tak já mezi tím si tady dám. Tohle bude můj top set, máme to 60-70, uvidíme, jak to půjde. Takže už moc dobře vím, teď jsem, jen jsem trošku proto. A jestli ten David Vitásek z Love Islandu. Ten mě f***al, jo, jako fakt nedal, jako fakt neskutečně. Počkej, já jako jsem... on je v pohodě, jako on si napsal ten podcast sám, tak jsme mu řekli. Jak často se to stává? Že nám píšou lidi? Vlastně furt. Jo? Kámo, on co jsem pochopil, úplně neartikuluje dobře. No ale jako tak lhal tam hodně, jako že neměl holku, úplně se snažil to, ale na tyhle manipulatorský keci, vole, jsem ready, vole. Že to k***ot. Jako k***ot, prostě, vole, nebyl mi sympatický, prostě jako já, když ho potkám, tak mi nevadí, ale prostě tam mě sral mě v ten den mega, no. Jako ty vole, tohle je prostě live, vole, tohle je reality show, tohle je real shit. Takže j***at tě.
Lokty víš, blíž trošku k tělu. Yes, super, super, super. 4, paráda. 5, 7, pojď, ještě. A pomalu zpátky. Ty p***o, tak dobrý, co je? Dobrý, ty vole. Co je k***o, ještě tam bylo místo. Ještě tam bylo místo, tak na 5 možná. Dobře, tak teď už jedu já otázky. Můžeš, no, jestli chceš. A to musí být jako, co bys mohl udělat, nebo tak? Ne, no prostě něco, co tě zajímá, vole, buď na to odpovím, nebo musím nějaký úkol udělat. Dobře, můžu? Koho nejvíc nenávidí z české scény? Good question! A ne žádný vtipy, kámo. Prostě rilušit. Normálně řekni, fakt ho nemám rád, je mi nesympatický. Jakoby mám jednoho, kterýho ale nikdo nezná. No tak jako... Toho jakoby... Toho kdyby nemůžu... si ho vymyslel nějaký MG Fitman. No kámo, tak okej. Okay. Tohohle typka nikdo nezná. Ne, že by mi vadil, že mě nějak neovlivňuje, ale ne, to ten p***nej TikToker. Ne. Kámo, ten týpek je taky ve fitness, jakoby. Na jaký soutěži něco. Kámo, jmenuje se Pavel Šalitroš. Ty p***o, tak to vím. Trénuje, kámo, Aničku Šulcovou a všechny tyhle Market a takový, jo. A kámo, ten týpek je mi, hele, on je mi, kámo, strašně nesympatický. Ale jako strašně nesympatický. To není nic proti němu, jo, já jsem spoustě lidem nesympatický, ale jdu. Kámo, to je prostě. Jako přehání to mega. Ne, prostě borec, ty vole, rozdává svoje podpisové karty, vole, lidem, víš co. Že po tréninku, tak podpisovou kartičku. A kdo seš? No to je jedno, pojď dám, co vyfotíme se. Ježiši, kámo, hey. To je cringe. To se fakt děje? Já a tak nevím. Jako je to prostě styl, no, asi to je nějaká nová forma propagace. A takže tohleto a z nějakých větších men, kdo mě sere. David Lubně m***, ale tomu jsem zlomil nos. Kámo, nevím, kdo mě se. Já jsem tady rád Bekovce, to zkusím si vzpomenout, kdo mě sral, ale ten mě, kámo, to... Tady dáme poslední tvůj a jdeme dál. Teď já přemýšlím, jestli ještě někdo, kdo mě tady... Ty vole, už se zase uklidni, vole. Sere, ale z nějakej... Už to zase přehání. N***o, tak pojď, přidáme. Ne. Vyprs se trošku. Yes. Jdeme na to? Jo. Zkusíme 10, jo? Pojď. Tak zkusíme, no. Nádej, yes. Raz. Pojď. Dva, nice. Tři, pojď, sedm, dotáhni, ještě, yes, super, zaber, yes. Stroj na prd, ty zjde. Hezky, ty vole. Co je, kámo? Nevím, co je stroj na prd, ty zjde, ale kámo, dal to dobře, vole. No a máme tady další otázku. Nějaký basic, mě to zajímá. Buď mi řekneš, nebo nám všem, tvůj body count za celý život, včetně kluků, nezletilej, dohromady. A nebo tamhle tý hodce si pojď zeptat o číslo. Ty jsi řekl někdy body count? Jo. Jo, kolik ho máš? Nevím. Já jsem měl malé, no mám malé podle mě. Já mám taky malé. Tak já řeknu aspoň přibližný číslo. Taky nevíš přesně. Vím jako. Tak to dělej. Tak je to 399. Je to jako napočítám to na dvou rukách prostě, ve včinu. Bohužel jsem nedosažitelná mikroskopická brá létající. Hvězda. What? Bro, what are you talking about? Jako kamo, je to výměn energii, vole, to není jen tak, ty vole. My jsme hodný kluci. Jsme hodný, vypadá to, že fakt mega mrdíme, ale je to p***. Jo, my místo toho tady natáčíme tyhle stupidní videa, vole. Hej, koho nemáš nejvíc rád? Ne, jako málo, no, ty vole. Zas ty mě moc netáhá, ty. Buch ty šoustat, ty vole. Jako baví mě to samozřejmě, ale nese je tahat. Vždycky musím tu holku mít rád, ty vole. Když ji nemám rád, tak tam prostě vlajka nevlaje, jak se říká. Tak se to zádama, jo, tahá. Okay. Yes, super. Ramena dolů a nech je dole celou dobu a hezky je tam protáhni na konci. Píč, já bych byl super klient, kámo. Dobrý, vole, no to nevím, ale jakoby tohle je docela v pohodě. Dobrý, tak můžeš otázku, vole, jestli chceš. Kámo, ale to je ošklivá otázka, ale tak je. Jak jsi chodil se Sárou? Kámo. Píč, já nevím, co dokážu dít. To ne. Když jsi chodil sex se Sárou, můžu zase nikdy na jinou. Kámo, tak co to seš za já nevím, protože mě to úplně napadlo, já jsem si řekl, nic lepšího mě nenapadlo. Jako nemusí to být třeba zrovna jako nějaká její kámoška, může to být třeba mega fox? Jasně, že třeba její máma. Pojď, gusto, že ho nejdeš putát, jo. A co je úkol? Ne. Zbalit tu holku. Nemusíš jí tak balit, ale řekni, hele, tak tady s kámošem jenom točíme video, jen ti chci říct, že... Ne, to ne, kámo, to na to nejsme tady na tom channelu, kámo. Co tamhle tu? Jako, udělej to s kým chceš. Dobrý, mám jí zbalit? Nebo jí mám říct něco protože fakt cringe? Já bych jí řekl něco cringe, balení je pičovina. No tak co? Budeš vedle ní běhat a řekneš, ty je dneska hopská, tak ty seš čau, jak se máš? Nevíš, jak se to zrychluje? Tady, ale tohle.
Na kolik běžíš? 10, 11. Ty vole, dneska hopskám jak pán. A to seru. Ne, to je nebezpečný. Kámo. Fuj, mě ten cringe probodl tady. Ty vole, měl jsi odpovědět radši. No počkej, já na ně mám ještě flipovky. Ty ty jsi vymyslel novou otázku. Ne. No to ne. Jo kámo, jdeme vysvětlit jednu věc. Já jsem si všiml, ty máš taky jakoby velmi specifický způsob pití často. Ty jsi normální týpek, relativně, a pak si sedneš a když se chceš napít, tak uděláš tohle. Je zatím nějaký background, víš, nebo něco, co bys jako... Ty vole, přemýšlím. Co to vyzařuje? Co tím chceš říct? Básnicky, rozumíš? No nic pozitivního, očividně. Buď mi odpovíš na tuhle otázku. A to je, jestli jsi měl někdy něco s někým slavným a s kým. To je podle mě disrespect, jako řeknu, že jo. Ne, musíš říct s kým, to je toto. A nebo teďka hned napíšu Sugar Danny a pozveš ji na večeři. Ty se d***a. Nemusel jsem s ní spát, musel se s ní líbat, ne? Ne. To je p***a, kámo, mít jako mít, takže ne. Tak jestli líbat, tak dva, nebo dvě, doufám. Nebo jakoby, je mi to jedno. Já bych vám chtěl jenom říct, že tyhle videa jsou velmi k***a nekomfortní. Napíšu Sugar Danny, kámo. To fakt je. Ale kámo, musíš si napsat bez prdele. Musíš si napsat, ahoj, přemýšlel jsem, mohl bych tě pozvat na večeři. Ale Denčo je v pohodě, ne? Jako je super, ale tak ty vole, to je prostě hraní si s citama. Takhle to teď budeš hrát, ty jenom. To nemůžu dělat to, vole. Řeknu jedno jako to, ale prostě to, vole, no, fakt jo. Ne, vole. To fakt ne, mám jako Denčo jako pak rád, jak ty vole. Prostě zvadí jako na rande, vždycky bych nešel na rande. Já přemýšlím jakou, protože za tu dobu už to dělám 10 let. Bro, jsem se na něco vzpomněl, to ne? Jeden, jedna. Počkej, teď přemýšlím to. Kámo, to je tak vole vy video, ty vole, tohle už je pes s***. A nedělej tam, jak seš ty k***a. Asi jak by bylo 19, 20, jsem se asi líbal scary jako. Scary? No, ale to jsme byli děti jako prostě. A nic víc jako. Všem jako respekt, mám mě furt rád, mě rád se na ní dívám jako Davida. A já nevím jako prostě z toho Bratislava. V té době to bylo normální, jako... Kámo, já se do toho zahrávám. Dobrý. Hej, dobrý, mám to rád. Když něco, vole, taháš zbytečně někam. Něco se tě napumpuje a najednou máš o 200% lepší den. Kámo, já se bojím jedné věci a doufám, že radši budu hopskat, jak pán. Dobře, tak můžem? Do vzdálené budoucnosti, kdybys mohl, tak jak točí svůj podcast s Anitou, Kubou, Angelem, vojel bys Anitu, kdyby na to přišlo? Já se to trošku dojedu, tak si rozmysli, jo? A každopádně, úkol je takový, chtěli na jedno ručky a dělat jako fakt, křičet. Hele, takhle, jako ještě... kdyby byla nouzová situace. Ne, nouzová. Žádná, ježiši, jaká nouzová situace. Tak co je, Tak ale to možná ti teď bude hezky pracovat. Ne, ale... tak já ji respektuju, ona má přítele. Pochopitelně bych se o to teďka nesnažil. Ale kdyby měla toho přítele, ale... vyjela by po tobě. Kámo, máš tam back offset. Tak si to rozmyslí, no. Drop set. Jo. Tak jo, super. To je další otázka. Jdem, pojď. Tak co, je... My si takhle budeme šlapat pod ryš, no tak ty si rozjel takovýhle p***y, vole. Ty jsi rozjel, ty kámo. Kolika to je to taska, třetí nebo čtvrtá? Tohle je třetí. Ještě dvě. A mám je, měl jsem je fakt milý. Ale jdu to přepsat. Ne. Jo. Tak to klidně změním. Ano. Já to změním. Ne. Já už jsem odpověděl. Byl bys jí, kdyby měla přítele. Dobře. Ne. Jak chceš? Vím. Ne. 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 Je to tak. Já už držu. Kámo. Jak mi to říkal? Držu hubu, se neobrnu. Dneska hopskám jak pán. Hele, chtěl jsem se tě zeptat, kdo na scéně to nejvíc sere, ale ty už si tu otázku vyčerpal, takže to vezmeme trošku jinak. Tvůj upřímný názor na Sibiřana a jeho tvorbu, to je otázka. Úkol je, že si na storyčko dáš, že je Sibiřan tvůj idol. Tak jako Sibiřan byl u nás podcastu, že jo? No. Jako v pohodě, tak on mi připomíná P2 TV. Tak já jsem s ním bydlel dva roky, okay. Že jo? Tak oni mají podobný styl contentu. Okay. Takže nepřijde mi to, to přijde. Klidu. Jako jak šel k nám poprvé na podcast, tak jsem měl z něho takový smíšený pocity, jak jsme se bavili, tak
je v pohodě. Tak já jsem točil reakce taky kdysi a reaguje prostě na věc, co jsem reagoval já, nepřijde mi to zase nic tak jako hrozný. Je to prostě udržitelný koncept, ty reakce dlouhodobě? Myslím si, že je důležitý u toho rozvíjet se, měnit ten content. No. Kamo, těžko říct, jak ta doba se posouvá, víš? Jako je možný, že za 2-3 roky, že to. Mně vždycky přijde, že ty reakční kanály jakoby vyletí a jde to dolů. A je to, a to je ta sinusoida, to je prostě. Hele, ale mě třeba zajímalo, když děláš takovýhle content, že vlastně ty non-stop jenom hodnotíš někoho, nebo kiráčnu, nebo něco. Musí to ovlivnit nějak tvoji psychiku, ne? Podle mě jakože. Jo, tak jako třeba jak jsem bydlel s Peťou, tam byl hodně negativní. Že? My jsme byli z toho oba dva unavený. A to je prostě podle povahy, jakože. Mě to už se nalo, já jsem někde byl a mě se lidi ptali, co Ondra Vlček, a já mám nějakého Vlčka v p***i. A pak jsem si uvědomil, že o čem se s mnou mají nejčího bavit, než o tom, co točím. Takže já jsem se na ty reakce jako vlastně vysral z důvodu, že mě sralo, že se mnou lidi chodili a ptali se mě na věci, jako co si o těch lidech myslím, že jsem jim měl p***. Že on zase jak je anonymní, tak se sundá prostě to do p***. Jakože je to chytrý prostě chytrý. Jako z důvodu haslu a takhle. Nepřijde mi zase, že dělá ten content nenávistný. Neříká o lidech, jak to bylo, když je p***. Jo, a mě třeba a snaží se to rozvíjet, jakože mi to přijde dobrý. Některý jeho, a jeho, ne, jako jeho je to hodnej kluk a jako já ty videa nesleduju, jo. Ale jak byl s náma, byl na jídle, tak jsme si jako rozuměli, smáli se, byl jako normální kluk, jako jak prostě jak já. Jako. Na mě působí jako rozumnej kluk docela dost. A jo, není to primitiv. A některý ty videa mě fakt jako baví, ale zase já nemám úplně rád drama, takže jako ne, že bych si to pouštěl každý den. Mně se líbí, jak ty tvoje odpovědi jsou velmi obsáhlý. Zatímco ty tvoje jsou pěkně na p***. Co můžu mít takhle nemický lítka? Johnny, kolik myslíš? Co? Dobrý, co? A to, že moc najdu nohy? Tak co by fitness mrtky, vole? Já zkusím tohle, když tak to sundáme, zajímalo by mě to. Ne, no, okej. Okay. Tak to sundej už rovnou. Jo? To, jo? Nejde to, no. 11. 15 dáš. 12. 13. 14, kámo, tam je rezervy, ještě super. Ještě můžeš, kámo. Jsi daleko od selhání. Ty vole, vůbec dobrý. Nevím, co to mě vělo dneska. Super, ty vole. Vidím, jak jsi přestal fetovat, že? Právě. Hej, měl jsi bojel někdy nějakou holku a jsi si pak řekl, kámo, fuck, smrdí. Oh, ty jsi ještě jako to není nic hrozného, nemusíme jmenovat. Kámo, co to je za otázku? Jako nevím, jako jsi řekl. Jo, vole, měl jsem takový případ. Fakt? Dejme tomu. A jakože smrděl jako tělesně, nebo? Ne, debile, duševně. Ty smrdí ti duše. Smrděl jako tělesně. Až do nebe. A ten Bůh, fuj, už jero. No to neměl ani chlap. Já jsem se rozhodl, že nebudu. Já už taky nebudu. Tak dáme hezký otázky. Ne, rozhodl jsem se, že nebudu. Uf. A zeptám se tě, kde je tvůj crush z české scény? A nebo musíš dát kilo na bench? Tak jako asi to radši řeknu, než chcípnu na benči, protože to nezvednu, ale... To se ti líbí. Nevím, vždycky se mi líbá Maravotíko, vždycky jsem tak měl vlastně. Fakt jo? Vždycky se mi nějak líbila. A ona je zlatá. To je zlatý člověk. Ona je fakt jako, je taková normální. Nevím, jako je jí hrozně rád, vidíme se vlastně hrozně rád, ale... Co jste kámoši? Jsme friendi, no, prostě. Ale nějak... Normálně je to prostě takový to, jak máš vždycky energii, vole, s nějakou... Holku, je ti zní dobře, ale prostě nikdy spolu nebudete, prostě, jo, víš, jak jo, to je, jakože, no, takže co teď, jako, co chce za otázku, já jsem se ještě nezeptal, že, vlastně, no. Tak co dáme teď ještě nějaký rozdíl, dělobuch? Já bych dával sami dělobuchy, tohle je jeden z mých nejoblíbenějších konceptů za poslední dobu. Můj taky. Dejte vědět, jestli vás, já vím, že vás to baví. Napište, koho byste chtěli jako další hosta, to mě zajímalo, to zájem kohokoliv. Tak otázka, dobře. To je hrozně nechutný, už toho. A když si... Paniny s nějakou holkou chtěla tě u toho zmátit? Jako jestli tě třeba škrtila nebo... To je dobrý. Jo, škrtila no. Jako ty... Škrtila. A co takhle se zí? Ne, mám malá, dostala jako, loket. Jako reagovala jsi jakože v čilu? No tak loket dostala no, to byl reflex. Z toho by jsem chtěl spát častěji teda. Ono, ne, tak já jsem že takto ona mě škrtila a dostala jakoby jenom klasicky jakoby omylem. Já měl strach. Já jsem rád, že to je tahle otázka. No tak teď řada na mě. Zaplatil jsi někde za píchání? Počítal se tanec? Zba. Ne. Ze vším všude. Ve striptizu jsme byli hodněkrát. No dobrý, tak to jo, ale šlapku myslím. Prostitutku. Nikdy jsi neměl prostitutku? Ne, ne, ne. Fakt ne, ale to se na mě koukáte. Ty jsi měl? Jednou. Fakt? Jednou v Thajsku. Mám ani odpovídat. Tak to už je teď jedno. Ne, jednou jsme byli s kámošem v Thajsku po takovém šíleném životním nebyl období. Nebyl to ladyboy. To je příběh do prdele, jako to. Oni chodili a dělali ping-pong, ping-pong. Říkáme třetí den, poslední jeden. Kámo jsme tam přišli a tam frajerky vstřílely ze spoda prostě ping-pongový míčky. Jdeš do toho a ne no. Pak kouřila cigáro, normálně tím. Otevřela pivo, jestli tam vzala pivo.
No a pak, že chceme to, tak nás odvezli někam jinam a to je poprvé jednou v životě, co jsem jakoby prostě jednou a stačilo. Dobrý, jdeme na bicák. Asi jo, no. Dej, kámo, ty, poslední, co tě zajímá. Já jsem něco s nějakou známou holkou. Neměl. Nebo jako... Ty p***, to nemůžu. Já jsem taky jmenoval. Nemusel jsi, tak jako jenom řekni nějaká návaznost. Ty p***, to já jsem raketák. Jednou, kdysi dávno, se líbali. Cením. Co? Dobrý. Ale kámo, nic, to bylo nějaký akci, prostě jenom random. To bylo to dávno. Že se ptám, no sorry. Kámo, proč já to točím tyhle videa, ty vole? A líbala dobře? Drž hubu. Že já se ptám. Super kámo, tak dobrá práce. Život. Tohle je k dnešnímu počinu všechno. Mělo to všechno, podle mě. Mělo to tajné věci, mělo to trénink a mělo to dobrý vibe. Dejte do komentářů, co si o tom myslíte. Já si myslím, že jsme na sebe práskli věci, které jsme nechtěli, což se jako... stává u tohohle videa. Na druhou stranu vím, že vy u Chlova to máte rádi, takže myslím, že se vám to bude líbit. Dejte mi vědět, jestli se vám to líbilo. Dejte vědět, jestli chcete víc videí tady s kolegou. Přesně. On se pomalu bude vracet zpátky. Ne? Zpátky, přesně. Pomalu, já i s tím musel jsem se tu dám dohromady vnitřně, venku, ale podle mě jsme si našli spolu k sobě cestu. Přesně tak. No, takže napište nám do komentářů a dejte 10 000 likeů pro vaši díl. Tak, přesně tak. 10, 20 možná. Ty vole, 10, dáme 10. 10. Ale s Kubou jsme měli 30. Tak? Dejte 10 000 likeů. 10 000 likeů je dobrý. Přesně. Vytek nějaký bonusový věci máte na Hero Hero a dejte mi vědět, koho byste chtěli vidět v dalším díle a můžeme zase někomu s***t společně i život. Jo, no, ale jako neřekli jsme tak hrozně. Jako ta končí se mnou, kámo. No dobrý, mějte se. Jo, končí. Tak čau.